V letošním roce je to již posedmé, kdy se hudebníci a zpěváci ze Štramberka a okolí scházejí, aby společným úsilím pomohli někomu, komu nebylo dáno tolik zdraví jako většině z nás. V letošním roce se můžete těšit také na pásmo kolet Luboše Fischera s názvem Vánoční, které je určené pro velký smíšený sbor, dětský sbor, solisty a symfonický orchestr. Letos toto naše úsilí, tento benefiční koncert, bude věnován Teresce Bartoňové. Tereska se na první pohled jak kdyby kněz, ale její vývoj nepostupoval tak, jak by jsme předpokládali, takže kolem 6. měsíce se začne všímat, že ten vývoj není správný. Je to nás paní doktorka poslala četné metody a následně jsme byli poslali na neurologické vyšetření a vyšetření na genetice. Tam byl Teresky zjistěn Rettig syndrom, to měla Tereska 18 měsíců. V té době už se hodně projevovaly vlastně příznaky tohoto onemocnění. Tereska se vlastně do té doby plazila a díky právě tomu cvičení plazila a sama se posadila a tohle vlastně úplně přestala dělat. Vlastně dalším příznakem je, že tyto holčičky přestanou používat ve většině případů horní končetiny. Dále je tu časté skřípání zubů, poruchy spánku, zácpa a s tím vlastně spojené problémy. Chcete-li Teresce pomoci a zároveň si odnést hřejivý vánoční zážitek, stačí přijít 29. prosince v 15.30 do chrámu svatého Jana Nepomuckého ve Štramberku.